backup, ale nesmím používat bloky. A pokud je použiju, tak to dokončí. Užijte video, co chtěl říct. Tak cílem dnešního videu je nepokládat bloky, to se se mohl všimnout. Aha. Je to jednoduchá challenge, vím to, každý to ví, ale v mém případě to je docela těžký, protože já tady docela hodně používám bloky. Yes, ty pištolo, what? To jsem viděl. Tak, yes. Pírku. No, vidíte? No se to nevyplácí. No se vyplácí mít bloky spíš. To se nevyplácí, hele. Já jsem to udělal úplně zbytečně. Pojď. Pojď. Ne. Ojoj. Ne. Hop. Tak. Jeden. Yes, yes! Pojď! Ne, oh, yes! Ne! První. Pojď. Yes, já jsem to, nekecej! No, to mě dal. Papa? Už jsem chtěl říct, že papa... Co to dělám? Byla jenom jeden blok, ale já bych mohl umřít, ale. Co to bylo? Našel jsem mě za mnou sezat. Sezat. Pojď, pojď, pojď. Pojď, yes. Yes. Pojď. Dolů. Yes. Co děláš srandu? Pojď. Je to gamer! Gamerička, kámo, nebo je tady gamer? Yes! Tak, a ještě jeden kill. Ještě jeden... Oh, yes! Yes! Já to dal, lidi! Jo, já to dal! Jede vláček, je, jede mimo koleje.